Pokud někdy posíláte balíky, mohla by vás zaujmout nová česká aplikace s názvem Zaslat.cz. Jedná se totiž o vůbec první aplikaci na trhu, se kterou obsloužíte vše. Od zadání údajů o zásilce přes srovnání cen jednotlivých dopravců až po objednání zásilky a její následné sledování. Pokud nevyužíváte webovou verzi služby, po otevření aplikace budete muset provést rychlou úvodní registraci. Poté již můžete začít pracovat s balíky. První obrazovka s názvem Moje zásilky slouží ke sledování již zadaných balíků. Zásilky lze filtrovat dle jejich stavu a možné je mezi nimi i ručně vyhledávat. Pokud pak na konkrétní balíček klepnete, uvidíte, jak od vás zásilka putuje až k adresátovi, protože jednotlivé změny stavu jsou zaznamenávány na přehlednou časovou osu. Na tyto změny se navíc můžete nechat upozorňovat notifikacemi. Sledování balíčku funguje i pro adresáta zásilky. Pokud vám někdo skrze službu zaslat posílá balík a vy jste registrovaný uživatel, aplikace vás automaticky upozorní na příchozí balík. Zásilky ke sledování lze navíc zadávat i manuálně. Postačí na stejné obrazovce klepnout na ikonku plus a zadat identifikační číslo balíku. K zadání nových zásilek slouží druhá obrazovka aplikace. Na ní nejprve vyplňujete adresu vyzvednutí. Ta je přednastavená na základě vaší registrace, ale můžete ji samozřejmě snadno změnit. Dále stačí vyplnit adresu doručení, parametry balíku a po případě i výši pojištění či dobírky. Nyní na vás již vyskočí cenové srovnání služeb jednotlivých dopravců, z nich je možné si vybrat. Při zadávání adresáta oceníte, že aplikace disponuje vlastním adresářem. Pokud tedy budete někomu zasílat balíky opakovaně, stačí si jeho jméno a adresu uložit do tohoto adresáře a nebudete ji muset zadávat vždy znovu. Do adresáře vstoupíte skrze obrazovku nastavení a rychlý přístup k němu máte i právě při zadávání adresáta balíku. Pro potvrzení objednávky již stačí překontrolovat zadané údaje a vybrat způsob platby. Odeslání balíku přitom můžete uhradit celou řadou způsobů, včetně platby kartou, bankovního převodu či platby skrze služby PayPal a GoPay. Aplikace je zdarma k dispozici pro iPhony, iPady i zařízení s operačním systémem Android. Pokud si aplikaci chcete vyzkoušet, neváhejte. Po celý únor totiž platí sleva 15 korun na všechny zásilky odeslané skrze mobilní aplikaci této služby.